Vážení spoluobčané, milá mládeži, připadl mně úkol zahájit dnešní slavnosti odpoledne uspořádané k významnému výročí naší obce. Jménem pořadatelů všechny srdečně vítám a přeji příjemný zážitek při poznávání dávné historie Syruvek. Vzpomeneme dnes při této příležitosti s vážností a úctou k našim předkům, jak žili a pracovali lidé v době dávno minulé. Uplynulo dlouhých 700 let od vzniku obce Syruvky. Máme možnost posoudit, jak se v tomto časovém období měnil svět a jak jeho události ovlivnila činnost předchozích generací. Z hlediska dnešní úrovně života nutno zdůraznit, s jakou silou v často velmi těžkých životních podmínkách směřovaly lidské snahy ke stále lepšímu uspořádání obce. Dnešnímu shromáždění je přítomen též starosta obce, pan inženýr Ptáček, kterého zde v úvodu srdečně vítám a prosím o vystoupení. Občané, dovolte mi ještě jednou vás pozdravit a přivítat na tomto setkání, na kterém si připomeneme historii naší obce. Při této příležitosti si dovolím krátce se zamyslet nad našimi životy, nad životem obce a objasnit myšlenky, které určují práci současného obecního zastupitelstva. V dnešní uspěchané době se většina z nás žene za zajištěním výdělku, za jeho následné přeměnění v denní potřeby či nakoupení dalších, pro nás, jak si myslíme, nepostradatelných věcí či služeb. Se dnes zastavujeme. To dokazujeme tím, že jsme se sešli, abychom si připomněli, jak naše obec vznikla a jak žila. Při tomto zastavení bych chtěl připomenout, že dle mého názoru by měl život každého člověka být rovnováhou mezi jeho zdravím a péči o ně, mezi vyděláváním peněz pro zajištění obživy, mezi láskou k jeho bližním a ke všem lidem, a mezi jeho vlastní spokojeností sama ze sebou. Pokud dochází v životě člověka k preferování jen některých složek života, pak se tento stane časem pro člověka složitým, dojde k narušení jeho zdraví, narušení vztahu k rodině, narušení jeho osobnosti. Stejně tak nastávají problémy ve společnosti, když dochází k tomu, že se zdůrazňuje jen některá část života. U nás v posledních letech hospodářská politika či předchozím obdobím byla potlačována svoboda jednotlivce, jeho osobní projev. Dospět k harmonickému souladu není vůbec jednoduché a lidstvo se o to snaží celou svoji historii, buď s menšími nebo s většími úspěchy. V řadě dalších společenských problémů dochází tehdy, když ti, kteří v dané době zajišťují státní správu, zapomenou, co mají vlastně vykonávat. Službu pro ostatní spoluobčany. A začnou se starat jen o svůj prospěch, o udržení moci a tak dále. Tyto myšlenky sloužit spoluobčanům a zajišťovat harmonický rozkvět naší obce jsou základem práce dnešního obecního zastupitelstva. Jak se nám to daří, to posoudíte sami. Po osamostatnění obce v roce 1990 jsme si dali tyto základní cíle. Vrátit do obce školu,
postupně vybudovat čistírnu odpadních vod, obecní vodovod, zajistit ekologické vytápění v obci, správně spravovat majetek obce, podporovat hospodářský a společenský život obce. Část cílů je splněna, část je trvalá, vybudování vodovodu a zajištění vytápění v obci nás čeká a jsou to hlavní úkoly dnešních dnů. V únoru letošního roku na zasedání obecního zastupitelstva jsme rozhodli, že připravíme malé oslavy k 700. výročí první písemné zprávy obci. Přípravou byli pověřeni Zdeněk Škorpík a Josef Záďara. Dnes již jim a všem ostatním, kteří se podílejí a podíleli na zajištění oslav, mohu poděkovat a věřím, že dnes trávíme zde hezké odpoledne. Vzpomeneme na naše předky, kteří nám umožnili žít a vybudovali naši obec. Uvědomíme si, že je na nás, abychom udržovali a rozšiřovali toto dědictví a tak nachystali hezké životní prostředí pro naše potomky. Na nás všech záleží, jak se to podaří. Děkuji za pozornost. Jaké před léty bývaly za dob našeho mládí.
Silůvky, milé Silůvky, vesničko naše rodná, ležíš v překrásném údolí, kol lesy a pole plodná. Ve stínu stromů zelených, chaloupky malé, bílé, ve kterých jsme v mládí prožili krušné i radostné chvíle. Na nás si stála zvonice, ke cti slávě svaté Ani, hlas zvonů se odtud rozléhal, poléta na vše strany. Opodál staré hospodě, již čas vril nohou vrásku, našli tam naši dědové ohodech nohy svou lásku. Bývala tam též radnice, kde páni ouřad měli. Po vsi chodíval bubeník, vše jsme se dozvěděli. A za potokem, kousek dál, tam zas naše škola je, která již dlouhá staletí duše dítek svých pěstuje. Pastýř na pastvu vyháněl krávy i drobotinu, denně to všechno honíval přes klínky na Bejčinu. Kolem vsi byly rybníky, žabinec, plouzek i dolníček, na březích hejna kachen hus, ve vodě plno rybiček. Nad polí žencům i oráči krásný zněl skřivánkův hlas. Louky i lesy kol voněly, když přišel jara čas. Však co v minulosti bývalo, to dneska dávno není. Čas neúprosný hospodář, ten všechno i nás změní. Zmizela úzká políčka, už nezní zpěvy ženců, a o dožínkách neusříš z klásků pletených věnců. A také chlapci, děvčata, se dnes už jinak strojí. Dnes už jenom ohodech uvidíš stárky v kroji. Na asfaltové silnici se neumažeš od bláta, po nás se už nehoní slepice ani housata. Zmizely cesty i pěšiny, které jsme tak dobře znali, po kterých naši předkové tak rádi chodívali. Ve stájích nebučí kravičky, neslyšíš kroky koní, na dvorech místo hnojiště jen květy všady voní. Už nevolá pastýř, bubeník, lidé jsou sobě cizí. Místo svých besed setkání sledují televizi. Však tisíc let tu už stojí ves, po desítky generací. Kdo prožil tu jen roků pár, rád se sem znovu vrací. I slzu uzříš v oku těch, kdo u zvonice klečí. Když o pouti vroucně modlí se tou krásnou českou řečí. Jen buďme hrdí na svou ves, je krásná mezi všemi, byť mnohokrát ohněm spálena i zaváta závějemi. Važme si té své vesničky, mějme ji všichni rádi, neboť zde jsme se zrodili, prožili svoje mládí. Vážení a milí, ti přátelé, kteří stojí za mnou, součástí širšího proměnlivého společenství, které jsme si rozhodli pro jeho otevřenost nazývat studio. Studio, či chcete-li společenství dětí, vám už na Vánoce 95-96 a Velikonoce 96-97 zahrálo divadelní představení, která se vaší zásluhou stala dobročinnými akcemi. Studio se rozhodlo pro název Nájm. Nájm je vesnička v Galileji, která by byla naprosto bezvýznamná, nebýt jedné události, která se tam stala. Byl tam totiž vzkříšen mrtvý syn jedné maminky, která byla vdova, a ten syn byl jediné, co měla. My se svými pokusy o divadlo se také snažíme cosi vzkřísit u každého, kdo se na nás přijde podívat. Ať je mladý nebo starší, věřící nebo nevěřící. Snažíme se vzkřísit v srdci každého diváka jiskřičku radosti a naděje, že to s námi lidmi nakonec přece jenom dobře dopadne. A k tomu nech slouží i naše dnešní vystoupení.
Blake, božský obraz. K míru, soucitu, k lásce tvé se modlí lidský žal. Lid kleká, aby laskavé tvé moci děkoval. Za lásky, míru, soucitu, Bůh otcem je nám všem. Z lásky, míru, soucitu, jsi jeho dítětem. Lidská srdce jsou soucitná a láska posavat lidskou i božskou tvářnost má a mír má lidský šat. V žalu se jdeme pomodlit od věku do věku. O lásku, pokoj, o soucit v Bohu i člověku. Lidskou tvář nebe miluje, Turka a Žida též. Kde láska a kde soucit je, tam Boha nalezneš. Vychovala, přitom panou byla.
chtěla, syna vychovala, přitom panou měla. Kdybych já ti měla syna vychovat, přitom panou mýti. Kdybych já ti měla syna vychovat, přitom panou mýti. Kdyby si mi musel kolík udělat, to třeba nedíky. Kdyby si mi musel kolík udělat, já ti musel kolík udělat, to třeba nedíky. Kdybych já ti musel kolík udělat, to třeba nedíky. Kdyby si musela košiličku šít, bez jehla níti. Kdyby si musela košiličku šít, bez jehel a níti. Kdybych já ti měla košiličku šíti, bez jehel a níti. Kdybych já ti měla košiličku šíti, bez jehel a níti. Kdyby si mi musel žebřík udělat, žebřík udělat až k nebeské výši. Kdybych já ti musel žebřík udělat až k nebeské výši. Vezli bysme spolu, spadli bysme dolů, byl by konec všemu. Vezli bysme spolu, spadli bysme dolů, byl by konec všemu. Rozloučíme se s vámi písní S Pánem Bohem jdem od vás. Pokud ji znáte, potěšilo by nás, kdybyste ji zpívali s námi. A tak, až se mi všichni, co tu jsme, vydáme na jakoukoliv pout, ať si můžeme s čistým svědomím říci, neublížil jsem žádnému z vás. Děkuji.
závěr oslav patřil besedě s kronikářem Zdeňkem Škorpíkem, který shrnul dějiny obce a odpověděl na mnohé dotazy přítomných. Máme skutečný důvod ke vzpomínkám, neboť uplynulo již 1500 roků, co Sulej stanul na tomto místě a založil dědinu, která po něm nazvána byla Sulejovice. Od té doby se vystřídalo tu již 60 generací, které zažili 140 panovníků. Obyvatelé byli pohané, uctívali různé bohy, předměty a hlavním bohem byl Svantovít, kterému se chodili klanět až na ostrov Rujánu u Baltického moře. Tento způsob života výrazně změnil příchod Cyrila a Metoděje na Moravu, kteří přinesli křesťanské učení, lidé byli křtěni, dostávali svá pevná jména, byl zaveden kalendář a pevné manželské svazky. Po vypálení vesnice roku 905 vzniká nová hradová soustava a tím osudy naší vesnice jsou spojeny s Kounicemi. Však nejen Bůh a jím stvořená příroda jsou strůjci osudu lidských generací. Je jim i sám člověk. A bohatá historie naší obce nám umožňuje posoudit, zda kdy a jak byl svého osudu strůjcem. Nelze vinit přírodu živitelku, že její vody jsou nezdravé, že její lesy hynou a že zvěř vymírá a že jsou války, bída a nespokojenost. Vždyť máme víru, která nám dává šanci. Máme i zářné příklady lásky a dobra a máme i desatero. Jestliže pamětníci rádi vzpomínají na staré zlaté časy, museli si je umět vytvořit. Zkusme to i my. Pokud to neumíme nebo nechceme, nebraňme aspoň jiným a neničme to, co bylo již dobrého v minulosti vykonáno. A smysl života i radost z něho poznáme ve svých srdcích. Nekaždá obec má tak bohatou a pohnutou historii jako naše. Mnohé obce v našem okolí zanikly a jen názvy polních tratí po nich zůstaly. Jmenujme ty nejbližší. Šlapany, Modřičky, Studiň, Řevušín, Kameničky, Sedlice a Rybníčky. Je potěšující, že svou velkou účastí projevili naši občané o historii své obce takový zájem. A že jsou na ní hrdi. Přejme naší obci další rozkvět a její šťastnou budoucnost.